Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska vrátíme do mého oblíbeného, 19. století. A přece jenom v posledních týdnech jsem si spíš dělal takové ty věci pro vlastní potřebu, jako je filozofie nebo jenom nějaké povídání. Tak jsem si říkal, že zas po dlouhé době bych se mohl vrátit k původnímu smyslu tohohle kanálu a udělat nějaké to středoškolské učivo. Ale jelikož přece jenom už mě přestalo bavit dělat vyloženě ta maturantská videa, tak zkusím to trošku vzít komplexněji zase. I když nevím, jak to dopadne, protože, jak říkám, 19. století je moje slabá stránka. A zdravíme taky do dalekého Německa naši patronku Aničku, která si psala o Nerudovi balady a romance. Ona si tuším konkrétně psala o romanci o Karlu IV. Nebo baladu, teď nevím. Ale dělat celé video o jedné básničce mi přijde zbytečné, to potom ještě vysvětlím, tak vezmeme tu sbírku celou. No a sbírka Balady a romance je z roku 1883, takže se vracíme do národního obrození, i když možná už kousek za něj, možná do jeho závěrečné fáze. Jo, tady samozřejmě tohle jsou zase jenom škatulky, nebo kategorie, když se rozdělujeme ty fáze národního obrození, takže to je celkem jedno. Ale pravda je prostě taková, že ještě v těch 80. letech česká literatura především dohání to, co zameškala v 18. a 17. století. Jo, a pořád ještě česká literatura přece jenom není na evropské úrovni. Jo, tam se dostala, někdo říká, s Otokarem Březinou v 90. letech. Podle mě vlastně až ve 20. letech 20. století. Jo, s Tajgem, s Nezvalem, s Halasem, se Zahradníčkem. Jo, s tou generací, která se narodila v roce 1900 plus minus pár let. No, a samozřejmě měli jsme už v 19. století samozřejmě Máchův máj, že? Nebo Erben taky byl na vysoké úrovni. Ale přece jenom Máchův máj to jako nesvědčilo nic o úrovni tehdejší literatury. To byla náhoda, že prostě Mácha byl génius a napsal tohle jedno dílo, ale neodpovídá to dobové produkci obecné. Jo? A přece jenom Neruda, ač samozřejmě je zajímavý básník, tak stejně ještě jako třeba Hálek nebo Polák nebo Jan z Hvězdy, jo, patří k takovým těm autorům, které je podle mě z dnešní doby už zajímavé číst spíš kvůli tomu, že na jejich dílech můžeme zkoumat nějaké ty tendence, jak se vyvíjela literatura, než že by to mělo kdo ví jakou estetickou hodnotu, nebo že by jako byla nějaká zábava, nebo já nevím, nějaká intelektuálně povzbuzující činnost, ta jejich četba. Jo. Ale zase je to jenom můj názor vůbec. Jako neříkám, že pokud se vám líbí 19. století nebo vám přijde zajímavé, takže že je na tom něco špatného. A to spíš je zase jenom moje omezenost. Tak. A když teda mluvíme o poezii v 19. století, tak tam je taky zajímavé ještě zmínit to, co opět souvisí s tou propastí, která vznikla po Bílé hoře. Jo, totiž, že u nás vlastně ani neexistovala žádná literární kritika nebo literární teorie, nějak ustálenější. Jo, Jungmann napsal tu svoji slovesnost a stejně tak potom Durdík v 80. letech napsal poetiku, ale zase to byly jenom takové vlaštovky a pokud už jako dneska mluvíme o něčem jako o literární kritice té doby, že je klasická fráze školní dobová kritika Máchův máj odsoudile, tak to jako nebylo nic systematického, prostě někdo napsal článek do novin, že četl tady Máj od nějakého Máchy a že se mu to nelíbilo, protože to bylo pesimistické. A teďka, když se teda dostaneme na začátek Nerudovy kariéry, tak jo, opět asi víte ze školy, že on debitoval tou sbírkou Hřbitovní kvítí a že byla pesimistická, tak se to lidem nelíbilo, tak přestal na dlouhou dobu psát básně. Ale to je jedno. Ale on především v těch 50. letech se profiloval spíš jako publicista, že jo. A zasahoval do těch debat o tom, kam má směřovat česká literatura. A jo, zase opět víte, že byl součástí hnutí Májovců a tak dál, o tom už se nebudu dál rozpovídávat, už jsem to řešil dřív. Ale zajímavé na debatách z téhle doby, literárních debatách z téhle doby je to, že se tam ani tak moc neřešila jakoby forma nebo žánry poezie, i když částečně ano, jo, řešilo se, jaký typ verše máme používat, jestli celobotonický, že, který to nakonec vyhrál, a nebo jestli Časomíru, která to nakonec prohrála. A jo, ale tohle byly jenom takové jako marginální spíš debaty, ale především, co se řešilo, tak byla ta obsahová stránka literatury. Tady je to občas vlastně opět zábavné to číst, jo, ale ten humor tam je neúmyslný u těch autorů, těch studií z té doby, že Josef Kajetán Tyl třeba napsal, že Máj je sice krásná báseň, ale že prostě toho českého čtenáře
před ním musíme chránit, protože je prostě neznabožská a pesimistická a že to se prostě nehodí do té atmosféry toho národního obrození. Nebo si třeba vzpomínám už z pozdějších let, ke konci století, kde jsem četl nějakou zprávu od už nevím od kterého novináře, že si přečetl nějakou tu naturalistickou knížku od Emila Zoli a že to vlastně byla oběť v jeho podání a že se modlí, aby se ta zrůdnost nikdy nedostala v nějakém překladu do českých zemí. Jo. Ale právě Neruda do téhle debaty vstoupil jako, myslím, velice moderními názory, které posunuly jako pozitivním směrem celou tu obrozenskou diskuzi. Jo. Že, protože, jak už jsem zmiňoval, tak tenkrát v těch 50. letech, ač politická situace byla strašná, tak oni se neustále snažili prosazovat nějaký ten jednak optimismus a jednak vlastenectví. A Neruda prostě říkal, že každá doba má svoje problémy a že tím, že o nich budeme mlčet a budeme psát optimistickou poezii, takže jako tím ty problémy nespravíme, že jo. Jo a Neruda pojmenovával problémy nejenom politické, ale jako třeba ač on sám psal poezii, která byla do určité míry vlastenecká, a hodně se vlastně inspiroval třeba ve folklóru a v českých dějinách, tak ale zároveň vystupoval proti nějakému tomu primitivnímu nacionalismu. Jo, jakože my jsme ty Češi, my jsme nejlepší a vy všichni ostatní si trhněte nohou. Jo, takže tohle odmítal. Samozřejmě odmítal, to už jsem říkal, nějaký ten bezbřehý pesimismus. Ale zároveň upozorňoval na problémy sociálního charakteru, jo, na postavení žen ve společnosti anebo třeba na vlastně zvětšování se rozdílů mezi bohatými a chudými. On to napsal, to tady někde mám poznamenané. Ano, cituji, nesmírná a hrozící rozpuklina mezi chudými a bohatými. No, to je krásný jazyk té doby. A mimochodem, i když teda mluvíme o Nerudovi jako o někom, kdo byl moderní na svou dobu a kdo tu debatu o literatuře posunul dopředu, tak tam je taky vtipná kapitolka z jeho publicistické tvorby. Protože na konci 60. let 19. století byla v českých zemích taková jakási čtenářská krize. Jo, že prostě produkce, nebo že nabídka převyšovala poptávku a málo se četly knihy. A tak dokonce vlastenci i dělali takové věci, jako že říkali, že kdo nečte domácí autory, tak jako je nepřítel národního obrození a tak dál. No a tady o tom psal Neruda, což je strašně vtipné z dnešního pohledu, že on říkal, no to je prostě tím, že dneska je taková ta rychlá, uspěchaná doba. Vidíte to i v tanci, že místo tradičního vznešeného valce tancují lidi tu zbroklou rychlou polku a že prostě hodnotná literatura už dneska nikoho nezajímá a že lidi zajímá spíš publicismus, publicistika nebo nějaký humoristický styl. A když se podíváte, jak mluvíme o dnešní době a o současné literatuře a vím, sám to občas dělám, tak mám prostě dojem, že za nějakých těch 170 let, pokud do té doby lidstvo nevymře, tak se zas bude říkat, jak je ta doba hektická a uspěchaná a jak lidi čtou nějaké ty soudobé nesmysly. Místo, aby četli ty klasiky, že Michala Vývega a Halinu Pavlovskou a Paula Coelho, které sice dobová kritika odmítla, ale až čas ukázal jejich pravého génia. A nejspíš to tak bude. Ale to byla jenom vsuvka. A teďka už se zase teda, už bychom se pomalu měli, koukám po 9 minutách, dostat konečně k baladám a romancím. Já jen nejdřív udělám jenom takovou tu klasickou maturitní omáčku, kterou byste měli vědět, pokud se na tohle video díváte kvůli maturitě. No. Takže ta knížka je z roku 1883, tedy už pozdní spíš etapa Nerudovy tvorby. A v mnoha ohledech vlastně navazuje Neruda na Erbena. Jo, on sice uznával Máchu samozřejmě, že byl to Májovec konec konců, ale ve své vlastní tvorbě se inspiroval především Karlem Jaromírem Erbenem. A inspiroval tím, nemyslím, že by ho nějak kopíroval, jo, samozřejmě Neruda byl svébytný básník. Ale čím se inspiroval, když se podíváte na Kytici a její výstavbu, tak balady a romance v mnoha ohledech jsou podobné. Jo, už třeba tím tematickým založením, že jednak čerpá Neruda z nějaké té lidové folklorní tradice. Jo, některé básničky jsou vyloženě jenom takové parafráze folkloru, na to se ještě podíváme. Dále taky zpracovával vlastně křesťanská témata. Jo, na rozdíl od Erbena, v jeho Škytici přece jenom ta křesťanská tématika, tam jsou jenom témata jako, nebo myšlenky skryté v těch dějích, zatímco Neruda ten vyloženě šahá k apokryfům. Jo, apokryfy to jsou vlastně nekanonizované verze biblických událostí. Že hnedka úvodní balada Pašijova, tak tam zkrátka vypráví příběh o tom, jak Satan přijde za Bohem a
prostě furt požaduje, aby stupňoval to utrpení Krista, že ho prostě musí zradit jeho nejbližší a tak dál a tak dál. A na konci teda to završí Satan tím, že chce, aby Kristus viděl pod křížem, že matku svoji naříkat jako nejhorší, ještě ten trest, nejhorší muka. A to je tohle úplně klasický případ apokryfu. I když on to jakoby žánrově pojmenovává jako balada, dřív by se tomu asi řeklo ještě legenda, i když opět ještě ve starším významu legenda má jiný význam, legendy byly texty o životech svatých, opět je to jedno, prostě apokryfní texty. A třetí typ, kromě folkloru a apokryfů, nebo legend, nebo čehokoliv, tak třetí typ jsou nějaké ty básně, vlastně, které se vracejí k dějinám českého národa. Ať už je to balada o Havlíčku Borovském, o tom povstání v roce 1848, anebo asi nejznámější balada o Karlu IV. O té romance, já to vždycky zapomenu. A kromě toho teda ještě zároveň, ale tam je patrné to, o čem jsem taky už mluvil, že některé balady nebo romance vlastně kritizují tu sociální situaci dobovou. Opět asi druhá nejznámější romance z téhle sbírky po romanci o Karlu IV. Je romance Helgolandská, kde ten námořník vlastně jak z touhy po zisku způsobí smrt vlastního zetě budoucího. Jo. Tak a co se týče ještě formální stránky, nesmírně bohatá. Neruda používá všechny možné typy rýmů, a nebo i typy metra, jo, občas trochej, občas daktyl, občas jamb, a dělá to jako velice funkčním způsobem, že tím vlastně vyzdvihuje tematické lazení té básně. Takže pokud máte třeba nějakou baladu folklorního charakteru, jako je třeba balada Stará stará, jo, tak tam používá daktyl, že bude daktyl je typický pro češtinu a je i celkem relativně typický pro folklorní texty, i když opět česká folklorní poezie nebo píseň, to už by bylo téma na samostatný díl, že tam občas metrum vůbec nehraje roli, to je jedno. Jo, ale tam ty texty psané daktylem Nerudovi často připomínají skutečně nějakou lidovou říkanku nebo dokonce rozpočítávadlo. Ten daktyl ta je strašně statický. Jo? A tak třeba tady v té baladě Stará stará on píše: ruka malomila po břehu chodila, na kámen poklekla, dceru porodila. Jo, vidíte, tady to užití daktylu krásně podtrhuje to folklorní téma, že téma té svobodné matky. No a fakt, ruka malomila po břehu chodila. Tohle je něco, co by si mohli děti, že, zpívat k nějaké hře, nějaké skákání přes gumu, nebo jak bychom mohli rozpočítávat, leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze, nebo cokoliv takového. Ale zároveň, když potom teda změní to téma básně a mluvíme třeba o Karlu IV. A Buškovi z Velhartic, tak tam už používá jamb. Protože jak víte, opět už asi i ze školy, tak jamb je tradiční metrum, které má dodávat básně nějaký slavnostní nebo vážný charakter. Poslední věc, asi kterou zmíním, jo, jak jsem říkal, Neruda byl proti nějakému jako primitivnímu vlastenečtění, nějakému národovectví, ale zároveň ta oslava českého národa je v jeho dílech přítomná, i když nějakým často hořkým způsobem. Jo, on tuším, že ve zpěvech pátečních píše něco jako, že v českém roce je jenom 8 šťastných dní a někdo říká, že i rozvržení balad a romancí tohle podporuje, že tam je dvojnásobek balad, že máme 6 romancí, 12 balad, ale k tomu se ještě vrátíme. Jo, ale třeba právě opět, abych teda aspoň trošku víc mluvil o Karlu IV., o té nejznámější básničce, tak jo, ten její děj je opět taková celkem jednoduchá nějaká oslava českého národa, že Karel IV. Král pije s Buškem z Velhartic české víno a nejdřív ho pomalu vyplivne, říká, že se to nedá pít, že to je humus. Ale když se pak napije znova a znova, tak si uvědomí, že to české víno vlastně, ač zpočátku hořké se zdá, tak v něm nakonec zalíbení najde. A tak mu Bušek z Belhartic vysvětlí, že no, jaký lid takové víno. Jo? A stejně tak Češi, oni se můžou zdát takový a takový, ale když je pak poznáš blíž králi Karle, tak uvidíš, jaký je to zajímavý národ. Jo, tohle je vlastně úplně jednoduchá myšlenka, která se táhne celým národním obrozením. Tak, ale takže tohle je takový ten základ, který asi stačí k maturitě, ale aby zase to video mělo nějakou přidanou hodnotu a třeba i si z něj něco mohli vzít vysokoškoláci nebo učitelé nebo knihovníci, kdokoliv, tak jsem se chtěl věnovat
takovému jednomu zažitému podle mě omylu. A teďka budu jenom spekulovat, pokud se třeba vyznáte v 19. století lépe než já, tak mi můžete odporovat. Ale já to mám tak nějak zažité, že se u balad a romancí vždycky uvádělo, že vlastně Neruda redefinoval ten žánr. A že vlastně si s ním hrál a že to obracel. Jo, že balady, tradiční balady, pojmenoval romance a obráceně. Jo. A tohle částečně se může zdát, jako, že to je pravda, že třeba ta romance helgolandská by se nám mohla zdát jako tradiční balada. No, totiž, že má to zkrátka smutný konec, že? Chlap zabije svého budoucího zetě. Jo, a tady v jediných učebnicích, které já mám teďka po ruce, sice Panorama české literatury a legendární česká literatura od počátku k dnešku, tak v panoramě stojí: Neruda nově chápe žánr balady a romance, ale neslevuje z jejich uměleckých kvalit. Aniž by teda bylo nějak vysvětleno, jak chápe nově žánr balady a romance. A česká literatura od počátku k dnešku tady zase stojí. Cituji. Rozdíly mezi rozmanitostí romance a vážností balady Neruda respektuje jen z části. Dává tak najevo prostupnost veselého a vážného. Konec citace. Tady jednak mi vadí prostě zase to apodiktické, dává tak najevo prostupnost veselého a vážného. Jak oni vědí, co tím chtěl básník říct. Jo. Ale jako chápu, je to učebnice, nebo jenom Panorama. Ale opět tady se pracuje prostě s tou tezí, že balada je rozmanitá, nebo humoristická, veselá, s dobrým koncem. Tak jsem řekl možná, že balada je veselá, romance, že je veselá, s dobrým koncem. A často je o lásce, a že balada je tragická, no, se smutným závěrem. Ale tady jako částečně chápu, proč se to takhle uvádí. Protože jo, když se podíváte už k Shakespeareovi, což není úplně dobrá analogie, protože mluvíme o dramatech a ne o poezii, ale no, to je jedno. Jo, když se podíváte třeba na romanci Shakespeareovu, Bouře, a na drama, nebo na tragédii, Roma a Julie vezmeme, to je asi nejznámější, tak když srovnáte Bouře a Roma a Julii, tak vlastně v celé té celkové výstavbě oni se nějak zvlášť neliší. Je to romantické, je to o lásce, jsou tam humoristické momenty, jsou tam dramatické momenty. A když nepočítám smrt Mercutia, tak vlastně jediná skutečná tragédie se odehraje až v závěru Roma a Julie. A Bouře prostě dopadne dobře. Jo? A tak prostě teda Bouře je romance, Roma a Julie je tragédie. A ono podobně se přemýšlí o baladě dneska. Ale teďka, proč jsem vlastně na začátku mluvil o tom, že česká literární kritika de facto neexistovala tenkrát a že se ovšem tak ještě jako diskutovalo a nebyly ujasněné názory. O tom jsem mluvil proto, že tenkrát ještě zkrátka rozdíl mezi baladou a romancí de facto neexistoval. Jo, básníci, kteří se věnovali těmhle žánrům před Nerudou, jako Jan z Hvězdy nebo Vítězslav Hálek, tak oni vůbec to nerozlišovali. Oni, já dokonce podezřívám, že prostě nevěděli, jaký je mezi tím rozdíl, protože třeba Jan z Hvězdy napsal knihu, která se myslím jmenovala Balady, romance a legendy. A tam ty texty už nebyly označené v názvu buď balada nebo romance, jak to má Neruda. A to též dělal Hálek. Jo, že prostě mezi baladou a romancí nebyl žádný rozdíl v tom tehdejším pojetí. A taky proč? Protože, jak jsem říkal, jediná teoretická kniha, kterou oni měli k dispozici, byla Slovesnost od Jungmana. A ta vyšla ve dvou verzích. Tuším 1820, 1846 a pak ještě byla asi třetí vydání, jak říkám, nevím tyhle věci z hlavy. Ale v tom prvním vydání Jungmanovy Slovesnosti, tam Jungman definuje rozdíl mezi baladou a romancí na základě jenom vlastně pointy. Že romance končí dobře a balada končí špatně. Ale potom v tom druhém vydání z roku 46, tam to Jungman otočil. A tam už vlastně říká, že nejde o konec. Že romance může mít špatný konec a balada může mít dobrý konec, ale že spíš jde celkově o uchopení tématu. Že balada má nějaký jakoby fantastický nádech, zatímco romance popisuje nějakou životní situaci lidskou. Jo, to bylo proto, že vlastně v tom prvním vydání Slovesnosti Jungmann vycházel z německého pojetí rozdílu mezi baladou a romancí, v tom pozdějším vydání z francouzského pojetí, která se lišila, i španělské pojetí bylo jiné, tohle už je opět až asi moc pokročilá tematika už. Ale pravda prostě je, že v té době nebylo ustálené, co je balada vlastně a co je romance. Jo. Takže podle mě a i podle jiných, to jako nebylo tak, že by Neruda nějak převrátil vyznění balady nebo romance. On to spíš pojmenovával tak jako ad hoc nahodile. Jo. A podle některých vědců, jo, podle Josefa Poláka třeba, jim šlo hlavně o to, aby zachoval ten poměr 6 romancí, 12 balad.
A pro tohle máme doklady i vlastně z autografů Nerudových, jo, z těch textů, kdy on si to připravoval, že on často, třeba tuším v případě té romance Helgolandské, on zkrátka si až na poslední chvíli rozhodl, jestli to bude balada nebo romance, a vybral teda romanci, ale vůbec nezasáhl do toho textu té básně. To on nechtěl jako nějak redefinovat žánr balady a romance, nebo nechtěl jako ironicky naznačovat, že prostě teďka už splývá veselé se smutným, jak uvádějí v literatuře od počátku k dnešku. A co vůbec je asi nejlepší doklad z toho, že on prostě Neruda sám nevěděl, jaký je rozdíl mezi těmi dvěma žánry, tak u balady Tří králové, tak tam se našlo opět v jeho rukopisech nadpis balada v závorce romance o třech králích. Jo? A tady prostě o tomhle se vedly spory dlouho, ale myslím, že už nevím, jak jsme si to učili my na střední škole, já si to nepamatuju, ale strašně často se uvádí zkrátka jako znak balad a romancí to, že on je převrátil. Což je pravda jen v několika málo případech. A tady opět píše Josef Polák v jedné studii, která vyšla tuším někde na začátku 90. let v české literatuře, v časopise, tak on říká, což podle mě je hodně výstižné, cituji. Zatímco beletristé i literární kritici respektovali volné pojetí balady a romance, autoři poetik a školních učebnic usilovali o diferenciaci, což souviselo s metodickou snahou o systematičnost a odlišení jednotlivých jevů a o jejich definování. Jo? Takže prostě, co nám tady literární historie provedla? Jo, básníci nepíší podle příruček nebo podle učebnic. Oni prostě píší to, co chtějí psát, a jim je většinou jedno, jestli to prostě bude balada nebo romance, nebo horor, nebo thriller. Nebo jestli to bude komedie, nebo nakonec tragédie u divadelní hry. A tady prostě mám dojem, že literární kritika až z velkého vstupu, až z 20. století, kdy ona už měla pevně ustálenou definici, diferenciaci mezi baladou a romancí, takže si prostě řekla, OK, takže balada smutná pointa, romance dobrý konec, to znamená, že Neruda to dělal proto a proto. Že on chtěl jako nějak ironizovat to nebo změnit nějaké pojetí balady a romance. Jo, ale moje pointa je, že Neruda nechtěl nic změnit. Nebo nechtěl tím jako ničeho zvláštního dosáhnout. On prostě jenom v té době ještě nevěděl, jaký je vlastně rozdíl mezi baladou a romancí. Nebyl se vlastně jistý, jak se to definuje. A opět to je doložené i tím, že on prostě svévolně si tam měnil v názvech to, jestli to je balada nebo romance. Jo. Což je, myslím, taková docela zajímavá jenom třešnička na dortu. A opět prostě další podpora mého starého argumentu, že literární žánry jsou jenom škatulky, které sice potřebuje literární věda, ale samotným básníkům jsou vlastně ukradené. No a myslím, že to je všechno, co jsem dneska chtěl říct, takže jsem to stihnul skoro v rekordním čase, pouhých 25 minut. Výborně. Příště bych byl hrozně rád, kdybychom se za týden mohli podívat na Nietzscheho a tak Pravil Zarathustra, ale obávám se, že to budeme muset o týden posunout, protože mám teďka prostě strašně moc povinností ve škole, mám o 4 hodiny víc, než jsem měl v minulém semestru. Kromě toho nějakým šíleným řízením osudu na mě dopadla výuka latiny, na což vůbec nemám jako kvalifikaci, takže mě zabere strašně moc času si ty hodiny připravovat. Takže za 2 týdny až bude Nietzsche a tak Pravil Zarathustra. A za týden buď to oželíte, anebo aspoň natočím nějaký zase vlog. Jako jsem minule dělal top 10, tak si zase můžu jenom vytucat z prstu něco. Protože to se nemusím připravovat, prostě sednu před kameru a půl hodiny mluvím. Takže buď bude vlog, anebo bude příští sobotu pauza. Tak. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte, sdílejte, Svobodné matky za polovic, Vojáci, Patreon, Instagram neexistuje a tak dále. Já se v tom vždycky ztratím v tom konci. Jak říkáme v kroužku anonymních alkoholiků, tak první krok k nápravě problému je přiznat si, že máme problém. To byl vtip, prosím vás. Nechodím do anonymních alkoholiků. Vystřihni, Rene. Ale ve svém vlastním díle se spíš inspiroval. No, to je výborný, když si učitel češtiny nemůže vzpomenout, kdo napsal Kytici. Karel, ty vole, tak tohle fakt ale musíme vystřihnout. I když tady na rozdíl od do prdele, já už jsem se zapomněl. Jsem nachcený nebo co?
Jo, na rozdíl od Erbena,